Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Varmi a vás vítám u dalšího videa z Fortniteu. Chtěl bych vás tady všechny hrozně moc přivítat. Bude tady o to, že budeme poprvé hrát customky s váma, s fanouškama. Co jsou to vlastně customky? Tak customky jsou hry, které jsou vytvořené jenom pro naši komunitu a my máme vlastně takový kód, který vy zadáte a potom si může zahrát 99 lidí tady z chatu se mnou. A co dáme, co dáme? Dáme to bejtou, hoši. Pojďte všichni to bejtou. Vidím tady ty CZ v díku, tak jdeme na to. Hej, tak kolik se padá lidí, ale. Ty kráso. To asi dostanu pořádnou bídu, co? Veme si tady taktikalku a to nestihnu. Já nemám anglickou klávesnici. A Fantastic Adam nás zabil. Tak schválně, kolik máme stream sniperů? Žádnýho? Tomu nevěřím, oši. Tomu nevěřím, že nemáme žádnýho stream snipera. Tomu fakt nevěřím. A už to tady dupe. Už jsou tady nějaký stream snipeři. Už jsou tady. Kluci ušatý. Hello there. No jo, top štuli. Je mi to jasný, je mi to jasný. Já jsem úplně nervózní, tyjo, v těch customkách. Protože tady všichni hrajou fakt dobře, protože tady jsou všichni tady od nás ze streamu. A hlavně všichni můžou stream snipovat. Tak jo, jdeme. Ne, Polar Peak, pojďte. Já už mě to mega baví, ty customky, to musíme dávat častěji. Tak co, kolik tady máme stream sniperů? Tady máme prvního. To máš za to, chlape. Tady máme druhýho. Kolik tady máme zase stream sniperů? Nice, vám si MQ. Já se nemůžu nikde moc dlouho zdržovat, protože jak se budu někde dlouho zdržovat, tak mi to hned uvidí na streamu. Ty kráso, kolik se spadlo lidí. Já mám úplně brutální lagy. Čau Varmi, nazdar chlape, čau. Co to tady je? Já nemám náboje. Hej, tak cože? To je vazec, to mě baví, hoši. A pořád mám brokovnici. Má vůbec cenu dávat trapky, když to vidíte na streamu? Počkat, já ho jdu zvednout ještě. Nech mě bejt. Že se nestydíte, hoši, takhle to stream snipovat. A dostal se mi záda. Nevadí, GG. Tak jo, hoši, jsem na to zvědavej. Pokud uvidíte, že tady kdo trolí, tak ho normálně zastřelte a snažte se, ať fakt zůstane co nejvíc lidí, ať splníme nějaký ten rekord. Jsem zvědavý, jestli to někdo třeba překoná, ale myslím si, že jen tak, pokud se nám to povede, to na YouTube nikdo nepřekoná. Hoši, všichni do toho bazénu, já skočím tam nahoru a pak dáme všichni dance moves a já půjdu k vám a postupně to natočíme, ať máme taky něco na YouTube a ať máme taky na to nějakou vzpomínku. Pojďte všichni do toho bazénu, hoši. Už tady asi někdo střílí, už to slyším, jak to trolí lidi. No a mě nepadne zbraň. Nice, hoši, kolik nás tady je? Kolik nás tady je, hoši, pojďte všichni dance moves. Zapte tamhle toho douskyda, prosím, zapte toho douskyda, hoši. Nice. Hoši, pojďte všichni dance moves, pojďte. Pojďte všichni dovnitř a dance moves. Pojďte. Pojďte všichni dance moves. Bacha, někdo tady střílí zase. Pojďte všichni dance moves, hoši. Všichni pojďte dovnitř. Pojďte do toho bazénu. Pozor, letadlo. A to je škoda, hoši. Já jsem si to myslel, že to budou lidi trolit. Nech ho bejt. Sakra. To mě mrzí, tyjo. Ach joši, tak to asi nedáme, no. Tak to asi nedáme. Já jsem to myslel dobře, že dáme nějaký, rekord, ale to asi nedáme, no. Já jsem si to myslel, že to budou lidi trojit, to je škoda. Tak joši, pojďte všichni Pleasant Park na to hřiště. Pojďte všichni Pleasant Park na to hřiště. A všichni tam dejte Default Dance. Je tady 96 lidí, joši, když se to povede, tak si myslím, že je to fakt světový rekord v počtu lidí, který tancují na jednom místě. Ale já si myslím, že to asi někdo potrolí. Pojďte joši, pojďte všichni Pleasant Park. A pojďte do prostředka a tam všichni začněte tancovat. Joši, všichni tam začněte tancovat, pojďte Pleasant Park. Pojďte, než někdo potrolí, pojďte všichni tancujem. Pojďte Joši, pojďte. Pojďte, všichni sem a pojďte tancovat všichni. OK, teď je tady tak 50 lidí, bych řekl. Teď je tady fakt tak 50 lidí, nice. Joši, tak se mi to líbí, pojďte sem úplně všichni. Pojďte sem úplně všichni, pojďte takhle přede mě. A pojďte, a už to je kdo trolí. Tak schválně koho zabijou, tady ten no skin. Tady ten to je. Tady ten to byl. Samulisko to byl. Hoši, pojďte, všichni tancujem. Ale jo, dobrých 50 lidí jsme dali. Dobrých 50 lidí jsme dali, než tady kdo začal trollit. Myslím si, že stejně nikdy víc netancovalo. I když možná na tom koncertě jo, no. No tak. Ej, už ale byl to vazec, jako 50 lidí jsme dali, si myslím. Potřeba nějakou zbraň aspoň. Ale myslím si, že jsme rekord zadali, Joši. Myslím si, že nikdy je tancoval na jednom místě více jak 50 lidí. Já ti dám, že tady budeš zabíjet. Ježíš. Nazdar. Že uděláme nějaký ty rekordy, třeba v tom počtu tanců a tak. Ale oni to trolí. Ahoj Night Glitchy, čau čau. Ok. Jo, hej, my jsme si v parku, jo. Oši, hlavně si tam buďte ten stream. Nazdar, Oši. On je s náma. Mně se líbí, jako mají radost. Takový štěstí. Začátku streamu ani jednou jsme, až teď jsme se joinili. Ok, nice, nice. Štěstí, což já. Mně se líbí, jak mají radost. Hoši, neříkejte jo, kam padáme, pak to tak jdeme na poslední chvíli. A na stream se nebudeme dívat. Jo, kdo teď jste ve hře, jak vypněte stream, prosím. Tyjo, tak ty mě pobavili, kluci, jakou jste měli radost, tyjo, to zahřál úplně srdíčka. On to neřekne, proč je stream snipe. Varmi, na Adam ti sur. Díky. Co jí děláte? Stream snipeři. To se nedělá. Sakra Oši. Nad váma jsou. Oni neměli zbraň. To se nedělá, Oši. Sakra. Říkám, že to nemáte stream snipovat a vy to takhle stream snipujete. Já mám pištolku. Dobrý. Já jsem mrtvej. Face Artix. Nazdar, Face Artixy. Nemáte zbraň navíc? Vem si. Dobře, ty. Ještě jsem tady jednou noknu. Ej, Joši, tady trapa. Trapa. Bacha, trapa je tam. Pozor, trapa. Ty krasa, už se do toho naběhne. Joši, bacha, záda. Nevadí. Díky za hru, Joši, díky za hru. Takže si nezapomeňte dát odběr, vedle odběru zvoneček pro oznámení Pokud byste chtěli vidět něco ze zákulisí streamů, tak nezapomeňte dát follow na Instagram Varmi.lp, like na Facebookovou fanpage, všechny odkazy máte dole v popisku, pokud jste na Twitchi, nezapomeňte hodit follow na Twitch. Uvidíme se zase na příštím streamu, pokud byste je chtěli podpořit, nezapomeňte jít do item shopu, klikněte si tady na Support the Creator, napište si sem Varmi.lp, všechno malin, čím víc lidí se mě rozhodne podpořit, tím větší giveaway samozřejmě budou, možná nějakou další giveaway čekejte už v neděli, takže rozhodně nezapomeňte ještě jednou všichni zkontrolovat odběr a zvoneček a teď už i tady ten stream nesmíme zapomenout zakončit naší krásnou jedinečnou větou a hlavně mějte se krásně.